Porazit na domácím stadionu Atalantu Bergamo 3-0. V tom zápase dávali branky Josip Iličić, Borja Valero a také Joan Verdu. Bucari Dramé, dopředu může jít Atalanta. Hezká přihrávka, tohle je první šance. Gomez, střela na bránu. Ve druhé minutě se tam prosadil Alejandro Gomez, fotbalista, který v letošním ročníku zatím odehrál všechny zápasy. A to rovných 25, střelil v nich 5 branek, ale zatím svoji 6. branku nepřidává. Manuel Coascal, pěkná střela na bránu, no a tohle hezké přenesení. Jasmín Kurtić tady má opravdu hodně prostoru. Kurtić, centrovaný balon před bránu Bucari Dramé. No a další zákrok, který tentokrát předvedl druhý brankář Tete Rušanu. Tak 10. minuta, už jsme viděli 2 velké příležitosti, pokaždé na obou stranách. Krásný centr Jasmina Kurtiče, Bucari Dramé dokázal zakončit hlavičkou, ale parádní zákrok předvedl rumunský brankář. A my se ještě jednou pojďme podívat, jak to kopl Pascual a jak to chytil Marco Sportiello. Zde ještě jednou ta největší šance domácí Atalanty. Krásný centr Jasmina Kurtiče, parádní hlavička. Nabíhá mu tam na levé straně Pascual. Balon také Pascual dostává, přihrávka Federico Bernardeschi, tohle může být šance. Proti němu je Dramé, Teo dokázal centrovat, Matias Fernandes a krásná bránka. Zase udělal Cristian Teo. Posadil úplně přesně balon na hlavičku Matiase Fernandese, no a ten do toho jenom tak trkl. A balon krásně zaplul za záda golmana Marca Sportiella, který byl bezmocný. A Marca Borriella, ale přihrávku tam tečovali hráči Fiorentiny. Tohle je velikánská šance, Cristian Teo jde sám na brankáře a dává gól. Nakonec se mu to povedlo už celo, protože Cristian Teo vybíhal ze své poloviny. Tady to ale nevyřešil dobře, měl velké štěstí. A to samozřejmě k dobrému fotbalistovi patří. Branka by zase Atalanta vrátila do hry. Centrovaný balon vůbec špatný, tohle je velikánská šance a je to branka. No, tak je to ještě velké dráma. Branku si připisuje pravý obránce Andrea Conti. 8. zápas pro tohoto hráče, 2. branka, takže klobouk dolů před tímto mladíkem, který se v letošním ročníku prosazuje do základní sestavy. No a ještě vrací Atalantu Bergamo do hry. Vypadá to, že bychom si těch posledních pár minut v tomhle zápase mohli užít. Andrea Conti se tam ocitl úplně sám před golmanem Tete Rušanem a z otočky zakončil jako rodilý útočník. A já jsem ještě svého španělského spoluhráče, ale Valero je u balonu. Valero, centrovaný balon Nikola Kalinić a je to 3-1 pro Fiorentinu. Tak nakonec se... Velmi hezky to udělal Kalinić, stejně tak to udělal velmi dobře také Borja Valero. Všechno v pořádku, Kalinić si pohlídal offsideové postavení a Borja Valero krásně naservíroval. A Nikola Kalinić se v tomhle zápase také prosazuje. No tak 88. minuta, 3-1 pro Fiorentinu. První poločas skončil 0-0, neviděli jsme ani jednu, který to nevyřešil úplně ideálně. Je tady autové vazování pro domácí, nakonec se nám nastavují 3 minuty a tohle je velikánská šance, Mauricio Pinilla, 91. minuta, 3-2, no tak to je neskutečné, to je opravdu hádky do zápasu. Luca Cigarini poslal krásný centr, který propadl až na Mauricio Pinillu a ten takhle vstřelil branku. No a uvidíme, jestli